Spartianská devatenáctka má skvěle nakročeno k postupu do dalšího kola UEFA Youth League a slavit může už ve středu. To totiž od 17 hodin na Letné přivítá lucemburské Dudelange v odvetě prvního vyřazovacího kola. Přestože Spartané v prvním utkání zvítězili na půdě soupeře vysoko 4-0, viděli trenéři v herním projevu spoustu nedostatků. Středeční odveta tak bude nejen příležitost k tomu dotáhnout boj o postup do konce, ale také podat ještě lepší výkon než v Lucembursku. Tak zejména potřebujeme zlepšit naši přechodovou fázi a zakládání útoku odzadu konstruktivně, protože tam si myslím, že jsme měli velký handicap. Zbytečně jsme si to sami zužovali, to hřiště, a navíc, když ten soupeř dobře bránil v 9 lidech, tak jsme se tam těžko dostávali, takže asi to bude takový náš hlavní cíl, na kterém jsme pracovali teď. Ten zápas se nám úplně nepovedl. Nedostávali jsme se tolik do šancí, prostě góly jsme dávali ze standardky. A jo, tak musíme po křídlech se tam dostávat líp, dostávat tam lepší finální přihrávku a tlačit se víc do zakončení, a to by mohlo na ně platit. Já myslím, ta motivace hrát na Letné, pro některé je to poprvé, doufám, že ne naposled, a to, že je to Youth League, tak samozřejmě pro ty kluky je to o to víc, a věřím tomu, že to, že se vyhrál první zápas 4-0, tak ani já, ani Míra Krík určitě nenecháme kluky v takém rozpoložení, aby si mysleli, že ten zápas jdou jenom odehrát. Musíme se nutit do toho, aby jsme nic nepodcenili, i když jsme tam vyhráli 4-0, tak dobře víme, jak ten zápas vypadal, a prostě musíme se snažit nic nepodcenit a jít do toho prostě na 100%, jako kdyby to bylo 0-0. Pro drtivou většinu hráčů devatenáctky půjde o premiéru na hlavním letenském stadionu. Majka s Novotným v minulé sezóně usedli pouze na střídačku v zápase prvního týmu. Na ploše Generali Areny se zatím v soutěžním zápase představili pouze Christian Frýdek s Danem Marečkem. A takový Richard Sedláček si na Letné zahrál jen jako kapitán U15 při exhibici legend v roce 2014 a na svou soutěžní premiéru tak stále čeká. Všichni z nás, jo, tam budeme hrát poprvé ještě Ligu mistrů, takže těšíme se na to moc, a o to je ta motivace větší, aby jsme před těma lidma, doufám, že nějaký přijdou a podpoří nás, a prostě se před nima ukázat a dovíst to do druhého kola a pak porazit další soupeře. Letná je specifická, je tam specifický podklad. Včera jsme mohli vidět, že i hráči, kteří tam hrajou stabilně, tak kloužou, takže to si myslím, že na to kluky upozorním, ale jinak je to na každém z nich, aby se na to mentálně připravil, a já věřím, že máme silný odolný mužstvo, a nejenom tenhle zítřejší zápas, ale pak hlavně věřím tomu, že to druhý kolo, že zvládneme. Devatenáctka na Letné přivítá Dudelange ve středu od 17 hodin. Informace o prodeji vstupenek najdete na sparta.cz. Tak dorazte, mladé Sparťany, podpořit i vy.